Zdar! Ahoj, ahoj, vítám vás u tohohle z toho nevšedního videa a nevšední bude z toho důvodu, že všichni víte, že pořádáme závody, kterým se neříká závody, ale jsou to závody. A jsou závody v Čáslavi v našem zemědělském muzeu. A jestli si tohle z toho video viděl, tak ty závody pravděpodobně už proběhly. A doufám, že v tu dobu to bude mít dobrý ohlasy, že nikdo nebude naštvaný nějak hodně a že se hlavně nic vůbec nestane. To jsou moje jediný podmínky a přání, spíš než podmínky. A no, dneska máme čtvrtek, je úplně deštivo a nám už přijíždějí první věci na tenhle ten event. Jdeme tam naložit nějakých pár věcí do dodávky a odvozit to tam, protože zítra to celý vypukne, zítra přijedou balíky a tribuna a balíky, tribuna, co přijede dál, pak přijede oplocení, záchody, zvukařové a tak, takže zítra už to musí být skoro načisto připravený, nebo respektive večer už to musí být úplně načisto připravený. No a my začínáme dneska po měsíci a půl docela brutální usilovný práce celý naší crew, tak doufám, že všechno dobře dopadne, doufám, že se nestane žádný průser a doufám, že všichni přijedou a hlavně si to všichni užijou. To je totiž vlastně jediný, o co nám celou dobu šlo. Šlo nám o ten komfort pro jezdce, šlo nám o to, aby si jezdci něco odvezli a aby si jezdci zajezdili. Takže my v sobotu startujeme tréninky v 8.30 a bude se jezdit prostě do 15:30, pak začíná teprve ten závod. Takže let's go! Jestli chcete, pojďte se mnou, já vás tady vezmu a ukážu vám, jak to tady teďka vypadá. Ještě tam teda nejsem, ještě se stavím na benzínce pro nějaký pitíčko a frčím tam, tak jo, tak čest. Tak, dobré ráno, dámy a pánové, máme další den, je pátek, den do závodu a je 7 hodin a my už se pomalu budeme sjíždět všichni v muzeu. Pavel už je na cestě pro manipulátor, už nám tam pomalu jedou balíky, mobilní oplocení už by tam mělo být, tojky tam asi ještě nebudou, ale wow, už to začíná jet, je 7 hodin, takže my se jdeme nasnídat, já tady vezmu ještě klučinu jedno, který nám přijel pomoct na brigádu a let's go! Počasí vypadá, že bude super, kdyby bylo takovýhle počasí zítra, tak si myslím, že by to mohlo být všechno tak luxusní, že si to ani jeden z nás nedokážeme představit. Napětí stoupá, nervy stoupají samozřejmě, čím víc se to blíží, protože není to ježdění bohužel pro 5 lidí u ČKD, který jako dohromady se všem stálo jako úplně nic oproti rozpočtu na tenhle ten závod. Takže držte palce, ať to všechno dobře dopadne. Jestli jste to viděli, tak už víte, jak to dopadlo. A doufám, že jste tady byli na tom závodě, protože je to docela dost důležitý, aby přišli nějaký lidi, aby to ve skutečnosti nebylo jenom v těch totálně červených číslech. A my jsme se nepodělali a udělali jsme další ročník, protože máme namyšlený už teďka nějaký vychytávky, které by šly na příští rok. A bude to prostě dobrý. Když to bude teď dobrý, tak příští rok to může být o další level. O další level dál. Takže držte palce, já jedu tady ještě pro snídani, pro toho klučinu a frčíme do muzea, kde už by měly být nějak snad doufám další lidi, nebo respektive teďka ráno, ještě úplně asi brzo ne, ale už by tam měly být nějaký jak se to jmenuje, já jsem pitomej, to oplocení a tyhle ty další věci, takže už pomalu začneme makat, mezi tím přijede Pavel s manipulátorem, přivezou nám balíčky a už se to tam začne sázet, tak jo, tak pojďte s náma kouknout, jaký to je pořádat závody na místě, kde to není k tomu přizpůsobený, kde to je docela
v rámci lokality docela složitý, i v rámci nějaký bezpečnosti vůči lidem a tomhle tomu všemu, protože ten areál je členitej, není to plac, není to letiště, takže let's go! Tak, jsme tady, tamhle mobilní oplocení další, tady máme další, všechno se sem teprve začíná sjíždět, my to tady pomaličku půjdeme otevřít a jdeme robiť, všichni jsou na cestě, let's go. Přátelé, do hajzlu, přípravy započaty, tak koukejte. O kurva, trošku balíku, uděláme tady v tom zemědělském muzeu, trošku slámobraní. Pájo, ne, tady to musí být ještě to, tady to musí být úplně takhle. Tady to musí být až tady na té hraně tady. Tady odsaď takhle na hranu a tady uděláme roh s tím, že tady to se dá, že jo, to půjde až sem a tam to dozadu. Tyhle těch balíků ještě docela dost, to je dobře, to je moc dobře. To je moc dobře. Tamhle si dej ty dva na ten kys, na ten výjezd. OK. Tady jak to vychází teda? Tady můžeme dávat mezery nebo nebudeme dělat mezery? Ale já bych je tady nedával, protože on tady jak přiletí, tak bych tam nechal, tak bych hral radši. Tady už se pojede víceméně rovně, tady budeš mít za tady bude ten barel, tady je cíl, přímo tady bude cíl. My potřebujeme, hele, tyvo, to je dobrý point, kámo. My potřebujeme, aby směrem tady zatím bude fotobuňka. A potřebujeme, aby ta fotobuňka byla skrz balíky. Teď mě to cvaklo. Takže ho posuň ho. Ať ho nedáváme před to, ale ať to dáme na to. A nebo jo, jebat na to, hele, říká, to dám, dáme to dál, dáme to 10 cm dál, jsem pitomý, vole. Ach jo. OK. Někdo přijel asi. Nepřivezli pivo? Asi přivezli pivo. Jo, už je tam dobrý, už je tam oja. No, už se to rýsuje, kámo. Jaký z toho máš pocit, Pájo? Co? Dobrý zatím. Je to hustý, že? Super. Tady jsme se bavili o tohohle z toho třetího, že to naházíme. No, ono to vyjde. A klidně můžeme rvát trošku víc k tomu plotu ještě. Máš tady 6 metrů unikovku plot a to, tak to by jako mělo stačit. Tak, diváci budou i tamhle. Když to dobře půjde a bude hezký počasí, tak tady nebude muset být páska, ale má pršet. A pak by mohli být diváci i tamhle všude! What the fuck? No, tak jo, tak takhle, pájs. Já jedu projet kys ještě. Jdem si projet kys. Tak pojď. Ach jo. Povídejte. Dobře. Si vezmu ten kukar, jo? Dobře. My babce dáme najíst a... Dobro. Do 12 budu spát. Super. Mě nezvonil? Ne? Jak je to možný? Ale fakt mi nezvonil. Venda mála a pejo. Povídej. Prosím, že ten pán s tou odsaď s elektrikou. No. Tady do půl druhý, takže ještě se tím domluv. Jestli takhle je to všechno, okay. Nebo jestli chceš ještě něco někam roztahat. Jo, dobře, jedu tam. Předělal jsem ten kabel, tak ať to tam strčí a vyzkouší. Dobře, se to, jo. Dobře. Ty krásu, no. To velká zábava. Tak. Nejlepší asi. Nejlepší jezdecká zóna. Kys. Ti to seskočilo! Tak, přátelé, tady. Ty vole. Tady odsaď přílet. Pu. Diváci takhle daleko. Předpokládáme, že by to mohlo být safe. Balíky, váží asi 600 kg. Páji, tenhle sen pak ještě porovnej. Nevychází. On je totiž to, on je hodně předsunutý. Aby byl s tou hranou. Koukej, když on se houpe.
Ne? A dobrý, zkus. Počkej. Vysuň to jenom. Potřebujeme ho dát do zadic. Ještě. No, dobrý. A dolů. Takhle? Takhle je to top? Tak ho posuň taky. Takže odsaď, přílet. Tady krásný kysovačky, ale s tím, že kůžel bude samozřejmě tady, protože se jedná o gymkanu a ne o žádný jiný závod. Dobro. Tak jo. Takže já tam jdu za klukama, jdeme vyřešit elektriku, jdeme vyřešit další věci a pokračujeme v přípravách. Tenhle je ten teravičák. Co děláš? A co chtěl dělat? To je ten, co tam dáme pak takhle, ne? To je on, tenhle ten, jo? OK. Tak jo. Pavliku, nevím. Proč máš slámu na sobě? Pojď nám ukázat, jaký parakoto. Už jsme přišli na to, je dobrá sláma tady. No pojď, dolů. 3, 2, 1. Wow! Jsem tě ani nechtěl zabrat. Ještě? No čo? Dupi, dupi. Dupi, dupi. Tak, pánové, nástřel. Doufám, že tam něco bude vidět, se mi klepe ruka hrozně, vole. Tak takhle vypadá trať. Takhle nám tady vypadá trať. Tady to máme zatím zavřený. Tady to je zatím zavřený. Trať je kompletně připravená, už najíždějí první závodníci. S tím, že tady se pokračuje dál a doleva za budovu, pak otočka, zase tady zpátky, kolem dokola a pryč. Myslím si, že to tady vypadá dobře. Děkujeme moc každému jednomu partnerovi za tuhle možnost uspořádat tenhle ten závod. A zítra se vidíme.
protože... Tady je po závodech, uteklo to jako voda, dneska máme pondělí, včera se ještě celý den makalo na areálu, dneska taky se ještě bude makat a já jsem úplně hotovej, jsem úplně vyčerpaný a hlavně mám jako horečku silnou, takže já jsem úplně KO, ale vy všichni, kdo jste tam byli, tak doufám, že jste si to moc užili. Já absolutně nemám šajnu, co je na té kameře natočenýho nebo není. Každopádně já vám všem obrovsky děkuju za obrovsky super pozitivní feedback, který jsme absolutně nečekali. A hlavně bych chtěl poděkovat úplně každému členovi, který tam byl za naši crew, protože všichni odvedli úplně neskutečnou práci. Myslím si, že jezdci nečekali ani, já nevím, ani sídlem, ani na akreditacích, ani nikde, že to prostě všechno tak hrozně hezky odsejpalo, až jsem se i já divil. Dokonce se nám podařilo to, že začínali prostě tréninky pro a
ve 29 stálo na startovní čáře první auto z Pro, takže všechno tak nějak jako odsypalo přesně tak, jak mělo. Chtěl bych touhle cestou i obrovsky moc poděkovat všem partnerům, kteří se na tomhle tom podíleli. Ať už je to firma Intercars, European Cars, AV, nechci fakt na nikoho zapomenout, Autosklo Hejduk a všichni tyhle ty velcí partneři, MV Tax a všichni tyhle ty, děkujeme moc krát, že jste do toho šli s náma, děkujeme a doufám, že jsme vás nesklamali, protože stálo nás to hromady úsilí. Na začátku, když jsme si řekli, že něco takového uděláme, tak jsme rozhodně nepočítali s tím, že by se to mohlo dostat do takových rozměrů. Spousta z vás se ptalo, kolik tam bylo balíků. Balíků tam bylo kolem 60 kusů balíků. Myslím si, že to tam parádně sedlo do toho muzea, bylo to prostě super. Děkujeme klukům z Dog Garage, kteří nám pomohli vlastně s moderováním, vlastně Páťa, to bylo taky skvělý. Myslím si, že všechno tohle bylo super. A co dál se uvidí. My ještě všechno nemáme uzavřený, takže my potřebujeme nejdřív všechno dát nějak dohromady, ale obrovsky moc děkujeme každému závodníkovi, který se účastnil nebo se tam přijel podívat. Děkujeme Marku Zakouřilovi, Honzikovi Hejdovi a dokonce Míša Reichert sám na nás přijel podívat. Tohle to jsou všechno jména, za které já jsem tam obrovsky moc rád, že se tam objevili, protože to pro mě hrozně moc znamená. A dokonce vlastně Davidek se tam na nás přijel podívat, který teďka nejezdí. Takže já fakt obrovsky moc děkuju všem každému závodníkovi zvlášť za to, že jste dorazili. Doufám, že jste si to užili a že jestli vám něco scházelo, rovnou nám to napište, řekněte. Chceme prostě feedback, chceme vědět, jako na čem jsme, jak se vám to líbilo, ale už takhle jsme dostali obrovský ohlasy o tom, že se vám to většině líbilo. Zatím skoro nemám žádnou negativní reakci na celou tu akci. Trošku bych se chtěl omluvit jezdcům, že tam nebylo tolik diváků. Prostě za to se omlouvám. Jde o to, že to bylo docela rychle naplánovaná akce. My jsme celou akci dávali dohromady měsíc a dva týdny od nějakého potvrzení, takže nebylo na to úplně tolik času, ale myslím si, že celá akce byla prostě fakt zvládnutá nějak tak jako dobře, v pořádku, v klidu a že snad tam nikomu nic nechybělo. Hrozně moc fakt bych chtěl poděkovat celému našemu týmu, protože to, co se tam předvádělo, bylo prostě skvělý. Nejenom na těch závodech, ale hlavně celý ty přípravy, jak to probíhalo. Bylo to prostě super, super, super. A nedokážu si absolutně představit, že by se to mělo dělat někdy s nějakýma jinýma lidma, kteří by tomu rozhodně nedali tolik, co tyhle ty lidi. Takže ještě jednou děkuju moc, děkujeme všem divákům, všem jezdcům, celý naší crew a když všechno dobře půjde, tak se pravděpodobně vidíme příští rok. Jelikož partneři všichni jsou, dá se říct, nadmíru spokojení, tak se vidíme příští rok a vidíme se tak, že že to nebude jeden závod. Takže díky moc, díky, že sledujete tenhle ten kanál, díky, že nás všechny podporujete, podporujte drifting, ať prostě to jde správným směrem a díky moc, mějte se, čus.